Vítáme vás na našem scénickém čtení. Nejedná se o divadelní hru, ale scénické čtení. Zhrzenci z Mandosu, tež zoufalci z Mandosu. Přeji příjemnou zábavu. Mé síně jsou rozlehlé a tajemné. Nikdo kromě mne neví, kam až vedou a jaká zákoutí elfí duše se v nich ukrývají. Zemřelí se léčí. Zapomínají na prožité útrapy, litují svých chyb a učí se z toho, co prožili a učili. Když jsou připraveni, mohou se znovu narodit a započít nový život ve starém těle. Ale než se tak stane, musí elfí duše projít dlouhým procesem léčení, aby odpustila a aby bylo odpuštěno. I z tohoto důvodu je nutné, aby se potkávala s dalšími dušemi těch, které zná, nebo se kterými jí něco silně poutá. A proto jsem svedl dohromady tyto tři elfí duše. Zde Maeglin Gondolinský, který z lásky k vlastní sestřenici Idril zradil město Gondolin a vydal ho nepříteli. Byl zabit Idriliným manželem, člověkem Tuorem, když s ním sváděl poslední souboj na gondolinských hradách. Vedle něj sedí Gwindor z Nargothrond, velký elfí pán, který padl do rukou nepřítele. Když po mnoha letech vězení utekl, našel v pustině člověka Tuora a dovedl ho do svého města Nargothrond. Tam mu Túrin ukradl sloubenku, elfku Finduilas, a vinou své pýchy a nerozvážnosti celý Nargothrond zničil. Gwindor pak padl v bitvě v Dračích planech. A nakonec velký elfský pěvec Daeron z Doriath, zamilovaný do královy dcery Lúthien. Poté, co Lúthien dala své srdce smrtelníku Berenovi a Beren byl vyslán najít Silmaril, se Lúthien tajně vydala Berenovi na pomoc. Daeron ji odešel hledat, ale nikdy už ji nespatřil a zemřel kdesi ve Středozemi. A ty, Celebrimbore, synu Curufina, syna Fëanorova, kováři, který si se svým přítelem Anatarem stvořil mocné prsteny a trápil se láskou ke své příbuzné Galadriel. Zemřel si, když se Anatar ukázal jako zrádce, jako temný pán Sauron. Vyplenil tvou zemi, uvěznil tě a mučil. Ty budeš čtvrtý u tohoto stolu. Děkuji, můj pane, ale když tyhle duše neznám, nejsou mi nějak povědomé, nevím, jestli... Netrap se tím. Věřím, že si budete mít mnoho co říct. Vítej. Přivedu tě sem pán Mandos. Další zoufalec. A proč jsi tady? Víš, příteli, každý z nás, jak tady sedíme, jsme ve svých životech byli stejně zoufalou a nešťastnou láskou. Proto nás pan Mandos přivedl sem. Myslí si, že když budeme o tom bolu spolu mluvit, zbavíme se svých strachů a starostí, očistíme se a vyléčíme se. Paní Ester nám o sobě poradila. Říká tomu skupinová terapie. Co vy děláte? Povídáme si, vyprávíme příběhy svých životů. A i když se již scházíme dlouho, víme toho o sobě stále velmi málo. Zatím jsme řešili povětšinou dětství a traumata. To bylo zajímavé sezení. Máš něco proti půlovým notám? Úplně všechno. Ale o tom je Celebrimbore, zatím nevíme vůbec nic. Vyprávěj, jaký byl tvůj příběh? Co se stalo? Proč jsi tady? Koho jsi miloval?
Miloval jsem krásnou zlatovlasou paní, příteli. Tu nejkrásnější zlatovlásku, která by kráčela po tomto světě. Zlatovlásky jsou přeceňované. Nevíš, že to víš. To teda vím. Běda byla mou příbuznou. Já si však nedokázal pomoci, miloval jsem ji šílenou láskou a udělal bych pro ní cokoliv. Ale ona mne i mou lásku odmítla. A já pak udělal ze vzteku, žárlivosti a uražené díky tolik chyb. Přinesl jsem zkázu mnohým. Pýcha, příteli. Pýcha je pravou zkázou Noldora. Typický Noldor. Myslím, že ti rozumím, příteli. Každý děláme chyby a v lásce největší. Co si jí udělal nebo jejímu muži? Jí? Ne, u všech vala. Nemohl bych ji přece ohrozit. Nemohl být ohrozit. Miloval jsem ji celým srdcem, krásnou paní se zlatými vlasy. Nepřenesl bych přes srdce, kdybych ublížil jí nebo její rodině. Vybrala si jiného. Nemohl jsem ji přece nutit násilím. Nemohl jsem svést souboj s jejím mužem. Nebo o ní usilovat jinými, temnými cestami. A pak se jí narodilo dítě. Zlatovlasé dítě. Zlatovlásky jsou přeceňované. Ty mož! Já jenom říkám, jak to vidím. Nikdy bych nedokázal vztáhnout ruku na dítě a usilovat o vdanou ženu. To je nemyslitelné, to by přeci žádný elf neudělal. Nedovedu si představit, že by existoval, ale to už teď odvál čas. A mé chyby nebyly o nic menší. Pýcha, příteli, pýcha. A jaké je vlastně tvé jméno? Nepředstavil ses mi. Konléklen Gondolinský. Velkotraké. A co ty, pane? Co tě sem přivedlo a tvého přítele? Já nejsem jeho přítel. V tom se shodneme. Jsem Findor z Nargothronu. Zachránil jsem život člověku. Ten mi pak ukradl srdce té, se kterou jsem byl svázán. Smutný příběh. A zde je Daeron, velký mezi pěvci. O tom si již jistě slyšel. Jistě, slyšel. Otec mi o něm vyprávěl. Podle mnohých největší zpěvců rodu Eldar. Tedy, alespoň dle Sindar. Ti, kdo viděli zemi neumírající, slyšeli tam... Slyšeli tamnější pěvce a naslouchali zejména zpěvci Maglorovi. Ti měli samozřejmě trochu jiný názor. A mohli se zeptat, kolik takových terapeutických sezení zde v Mandosu je? Kolik ztracených duší se léčí ze svých bolestí a žaludek? V celém Mandosu jsou takové skupinky a jich opravdu mnoho. Ti, kterým velmi bolestnou smrtí zemřeli rodiče, příbuzní, přátelé ty nemáš, ale lásky. Ti, kteří měli velké plány a ty skončili v troskách, kdy to krchaky. Ti, kdo zradili přátelé. Ti, kteří jsou tvrdohlavou pýchou zničili celá města. Víš, většina Noldor má takových sezení více. Ku příkladu tady náš drahý přítel Mike se může objednat, aby všechna svoje sezení stihl. Přátelé, tyhle konflikty mezi Noldor a kýmkoliv jiným jsme řešili celý život. Můžeme aspoň smrt strávit nějak jinak. Raději se pokusíme dozvědět něco víc o Celebrimorovi, našem novém společníku. My tři už o sobě něco víme, i když ne mnoho. Ale o některých částech našich životů možná více, než bychom chtěli. Zvlášť to se výšky tóně týče, které se dají zahrát na flétnu. Víš ty vůbec, co je tónina? Víš ty vůbec, co je flétna? A to víš, příteli, co je to flétna? Ale ne, zvířata už jsou ne. Bohužel. Ale teď, příteli, o tobě víme jen velmi málo. Jen zkazky a pověsti. Pověz nám o sobě něco. Nač jsi vlastně umřel? Drak a nepřítel jako u Gwindora, meč a dědičnost jako u Majeglina, nebo žal a soužení srdce, když jsem radši odešel, když zemřela i ona, než abych žil ve světě bez její krásy, ač ta patřila jinému. Ani jedno, ani druhé.
Nedovedeš si představit, jakou jsem musel snášet bolest, když Máfia konečně opustila svět. A ke všemu s drugou přítelem. Zradil mě můj přítel a společník. Někdo, komu jsem věřil celým svým srdcem. Vzal mi všechno, co jsem měl rád a co jsem kdy chtěl. Rozmíchal můj dům na kusy a klenoty mého srdce znesvětil navždy. Nedokážete si představit tu bolest, když vás zabije ten, komu věříte nejvíc. Věř, že dokážeme. Měl jsem přítele, zachránil jsem mu život. A on mi odloudil snoubenku, vypálil město a zabil krále. To je v skutku úctyhodný seznam. Urin Turambar. Smrtelný. Všichni. To mi vůbec nemusíš povídat. Smrtelný. Elf se snaží, tvoří se jí, skládá písně k jím tancu, vykove pro ní bránu, chrání, stará se o ní, stovek let se snaží. A pak přijde nějaký smrtelník. Polomrtvá, zbožená, kreatura z lesa. Zamiluje se do ní. Ona do něj absolutně ignoruje svého věrného společníka a druha. Vezmou se. To ne, on ji nechtěl. Zamilovala se ona. Má krásná Finduilas. Tak to za moc nesmá. Stálo jí na život. Zemřela pro něj. Nic moc. To je na tom to nejlepší. Ona si klidně zahodí všechno, včetně svých vlastních dlouho opečovávaných vlasů. A vydá se do sídla nepřítele, aby svého milého osvobodila ze spáru toho, kterému nikdo neunikne. A přitom mě se pořád vymlouvala, když jsem jí žádal, aby se mnou šla ráno tančit na palou. Že nemůže, že nezazvonil budík, že je rosa studená, že by se proto musela vzdát snídaně. Já bych s tím taky nikam nešel. Stíny a krtek, no to fakt ne. Pak prý nemáš umírat želem, co? Ale nevím, jestli má smysl se utápět želem. Vždyť minimálně vím, že ještě uvidím, že sem také přijde a já znovu budu moci uzřít krásu paní Galadriel. Věř mi, že to není žádná výhra. Představa, že vyjdu z Mandosu a budu se dívat jak na sladkou Idril v náručí toho smrtelníka. Že? On je tady ve Valinoru. Jemu bylo dovoleno uzřít zemi blaženou a zůstat zde. Jak to vlastně bylo s tebou, Altyr? Nemilovali některý z Fénerových svědů? To bys chtěl vidět. To se ptám. Ale ten světlovlasý syn prokletého Feanora, ještě proklatější Kelegon, kterého se zhnusil jeho vlastní pes. Se mě skočí. A jeho slizký bratříček, který to celé vymyslel, mozek té slavné dvojice nalíní taky. Ten kuku. No, to byl Krufin, můj otec. To byl on. Ale nebyl bych synem své matky, kdybych nechápal, co je můj otec zač. Když se to celé seběhlo, zřekl jsem se ho a navždy odešel. Nechtěl jsem jít dál spojován s ním. Takový. Myslím, příteli, že si budeme rozumět. Nicméně, Grindore, Luthien je pryč, Maegorova Idril žije zde se svým lidským manželem a má Galadriel taktéž šťastně vdaná, o mou lásku nestojí. Ale tvá Finduilas, až vyjde ze síni Mandosu, uzdravená a znovu zrozená, přece může znovu zapadat láskou k tobě. Máš jako jediný z nás naději na šťastný konec, ne? To žít šťastně? Ano, to jsem si také myslel, když jsem jí měl v síních Mandosu. A těšil se, že až oba vyjdeme, budeme moci navázat tam, kde byl náš osud zpřetrhán. Vždyť přece všichni víme, že mrtví lidé odchází z Mandosu někam dál, pryč a nevracejí se. Že mrtvý člověk je mrtvý navždy. Myslel jsem si, že po Turinově skonu bude láska Finduilas opět volná a bude jí moci dát mě. Že se Turin už nikdy nevrátí. Nemá jak. Ale pak jsem se dozvěděl,
o druhém Mandosově proroctví Aragorn. O tom, že v poslední bitvě se Túrin Turambar vrátí, zabije Morgotta a znovu zrzení lidé z elfy budou žít ve společné radosti a lásce. Dairone, zahrál bys něco na svou píšťalku? Já Beret adaptace, jedinkrát slyšel tvou hudbu a... Samozřejmě. Ještě ty konečně uznáš, že pěvec Maglor Fëanorovic mého umu nedosahoval, než ty vidíš obrazy, které hudbou dokážu stvořit, než ty uslyšíš zázrak melodí největšího mezi pěvci. Už zase. Budeme už muset jít. Čekají nás někde jinde. Jen se to nesmí schodit na toho krtka. My víme, že ty jsi ten s problémama. No tak si ještě na závěr připijeme, a protože nejsme sobečtí, nebudeme připíjet na mě, ale budeme připíjet na tu nejkrásnější ženu na světě. Paní